101 a 1. Tajemství Rádia Jihlava. Krásné večerní ladění, za 3 minuty bude 9 a to znamená jediné na Rádiu Jihlava. Jdeme čarovat. Tajšo, vítej ve studiu, krásný večer. Ahoj, i tobě. Krásný večer. Je tady pondělí, s ním 101 a 1 tajemství Rádia Jihlava, večerní pořad, který je trochu netradiční, někdy trochu kontroverzní, nejen o čarování, jak já s oblibou říkám, ale celkově o duchovnu, nadpřirozenu a taky mnohdy o léčitelství, šamanismu, prostě o všem, čím se zabývá náš pravidelný pondělní host, jihlavská šamanka Tajša Tauma, kterou už tady máme. Velmi moderní téma, které zažívá obrovský boom, jsou dohody nejrůznější. Ať už 4 nebo 5 nebo další dohody, tak zaplavily knižní svět, zaplavily divadelní sály, zaplavili prostě celou republiku a dohodami žije kde kdo. My se na ně dneska podíváme, ale nejen úplně asi z pohledu Miguela Ruize, ale možná, že i trošku jinak, takže vrhneš se na dohody, na ty klasické 4 asi úplně ne. Vyjdu z nich, ale přiznám se, že knížku jsem četla před spoustou let a je to tak dobře, schválně jsem ji neotvírala, protože mám svoje postoje k tomu, svoje myšlenky, dokonce jsem se u některých dohod radila s orákulem sabejským, takže jsem to dala dohromady. A pokud nám zbyde čas, protože já se vždycky hrozně rozkecám a pak nestíháme, tak pokud vyjde čas, tak tam dám i 6. dohodu. A takže ta už není teda, 5, ale ještě 6. Ta není Ruizová, ale to už jsou takový ty moje dohody, protože ono těch dohod, o který by se člověk měl opřít, aby ten jeho život byl lepší, tak je mnohonásobně víc, než jenom tyhle ty 4 nebo těch 5 teda Ruizových. Super, já se na něj těším. Mně se dotkly dohody v loňském nebo předloňském roce už. Knížka mě nadchla, absolutně mě nadchla, i když mnohdy jsem mlátila tou pěstičkou do stolu, že takhle to přece není pravda a takhle to nefunguje a s knížkou jsem práskla a nebyla jsem ochotná se zbavit svých domněnek a předsudků a do dneška mi to nejde, takže doufám, že i pro mě to bude přínosem. Ať vy jste v jakékoliv fázi čtení či studování nejrůznějších dohod, tak dnes si v nich uděláme trochu jasno a zase pohledem jiným než Duškovým, který je přece jen v České republice, co se dohod týče, takovým fenoménem a ten jeho pohled už bych řekla, že je hodně známý, hodně rozšířený. Tak my na to jukneme s Tajšou, já se na to moc těším. Pokud byste chtěli vědět cokoliv o naší večerní tady spolu povídačce Tajše, tak se mrkněte na její webovky. www.šamanismus.cz 101 a 1. Tajemství Rádia Jihlava. Pojďme se tedy dohadovat. Tady dohody pro někoho, kdo vůbec tento pojem neslyšel. O jaký princip se vlastně jedná, nebo jak se dají shrnout pár slovy dohody? No obecně je potřeba si říct, že dohoda je vlastně, buď samozřejmě to už víme, že 2 lidi se dohodnou na tom, že si večer budou sednout na kafe, čili taková jakási smlouva. A když mluvíme o těch společenských dohodách, které nás často blokují, tak to jsou zase takové ty věci, které si společnost jakoby v podstatě tak nějak neformálně, automaticky dohodla. Není to nikde daný písemně, ale v podstatě už se to tak bere, že tak to prostě je. Jakože já nevím, když žena prochází dveřma chlapí a podrží, když ono, že spousta mužů už to dneska nedělá. Ale jsou to v podstatě takové nějaké standardní věci nebo věci, které považujeme za standardy. Nějaké postoje, nějaké naše chování. No a Miguel Ruiz, protože je to šaman, tak on vlastně pracoval tady s těmi myšlenkami, s těmi bloky, které si vytváříme právě díky různým postojům a dohodám, který jsme si v rámci společnosti uplácali a teď se v tom topíme. A napsal kdysi knihu o 4 dohodách, nebo 4 dohody, kde vlastně nám zase programuje ten mozek opačným způsobem, abychom přijali do podvědomí 4 nové dohody, kterými nahradíme ty původní, které nás likvidují. A přes ty 4 nové dohody, respektive přes 5, protože pak přidal i 5, jakoby v podstatě ten svůj život nějakým způsobem obnovíme, občerstvíme, zavane tam nový, svěží vítr a my najednou ten svět uvidíme takovým tím rozšířeným pohledem. Takže o tom v podstatě si dneska budeme povídat, jak si rozšířit ten pohled na svůj život a na své vnímání. Proč zrovna 4, Tajko? Je to v numerologii zajímavé číslo, nebo to byla náhoda, že zrovna si psal ty první a pak stejně pokračoval? Člověče, nevím, proč jsi vybral 4, proč ne 2, proč ne 3, proč ne rovnou 6, 8, 10, 12, 50, protože já bych jich takových dobrých 30 dala dohromady úplně bez problému.
ale když se ptáš na tu numerologii, tak 4 mluví o něčem stabilním, takovém celistvém, máš 4 stěny, díky nimž stojí dům, čili i ta 4 je taková jakoby stabilizující. A možná, když trošku o tom pochybuji, že zrovna Miguel Ruiz se směřoval i na numerologii, ale řekněme, že ten vesmír to nějakým způsobem tak začaroval, že si řekl a budou 4 v té knížce prostě. A jsou tam. Tak já myslím, že můžeme klidně nakousnout ještě malý kousek z té první. Určitě. Takže tou první dohodou je dohoda, která říká važte si svých slov, nebo važte slova, nebo dávejte si pozor na slova. Je to vlastně o síle slova, čili o síle naší myšlenky a emoce, která se k tomu váže. A tady tuhletu dohodu si můžeme rozdělit na několik takových částí, které si samozřejmě budeme postupně probírat. To je taková, já bych řekla, asi téměř nejdelší dohoda. Kolik mám času? Můžu aspoň jeden ten oddílek? Můžeš ho nakousnout, určitě. Já se k němu zatím nebudu ptát, třeba to rozmázneme až po písničce. Jasně. Takže tady bych řekla, že třeba první úplně, co máme s těmi slovy dělat nebo nedělat, tak je, že si musíme dávat pozor, aby to, co říkáme, nebylo dvojsmyslného znění, aby bylo naprosto jasné, co tím myslíme. To je někdy docela jako vtipný. Já vím, že jo. Ty myslíš ty z prstárny, ne? Jak se sejdu s takovou nějakou šikovou skupinkou, tak se bojím říct si i močaj. Tak. Ale samozřejmě je to opravdu o tom, že nám druhý lidi nevidí do hlavy a my máme pocit, že ano. Takže když třeba děcku řeknete dej mi pokoj, tak to nebojí dítě potom v podstatě v té hlavice se mu motá takový to, jako jak má ten obývák přestěhovat, jo? Jak vám ho má teda doníst. Nebo úplně taková docela srandovní, tak to míchej pořádně na dítě třeba, jo. Jak to je pořádně? Čili samozřejmě měla by následovat ukázka, čemu já říkám pořádně. Ale když půjdeme do hloubky té filozofie... zuřivě, že to lítá všude, že jo, my mu vynadáme, protože míchal pořádně. Takže chudák dítě dostane sprdunk. Potom třeba udělej to tak, ať jsem na tebe hrdá. No to je úplně nádherná věta, likvidační, protože ten nebohej tvor, ať už je mu kolik chce, tak tohle nemá šanci prostě splnit. Nebo dej mi víc lásky najevo. Nebo dej mi víc lásku najevo, tak. Třeba na manžela. Ten manžel ale neví, co to znamená víc. Jak to má dát najevo, aby já jsem měla pocit, že to je víc. Takže zase, to musí být konkrétní. Miláčku, chci tam ten norkový košík za těch 50 000. Přijďte brzy, to je taky takový. Přijďte brzy. A to mě strašně rozčuje, když někdo přijde, řekne, ať přijdu třeba k večeru. Jak k večeru? To je podle mě od 4. až do 12. hodiny v podstatě třeba. Pro někoho ne, pro někoho je to 8. až 9. Takže samozřejmě si to musíme konkretizovat. Ještě taková sranda bývá, že většinou ty rodiče, když jsou úplně šílený z těch dětí, tak řvou, pro boha, buď chvíli normální. Takže dítě pak stráví zbytek večera přemýšlením, co to je normální. Takže takovým způsobem si musíme dávat pozor nejenom na to, aby ve dvojsmyslu nevyšla nějaká čuraničina, to už zase tak nevadí, že jo, když se tomu všichni zasmějou, ale spíš, aby jsme toho druhýho nezmátli a vlastně ho neuvrhli do psychické nepohody tím, co říkáme. Krásný. Tady u nás v rádiu bychom o tom mohli dlouhosáhle vyprávět, protože to mluvení je samozřejmě práce velmi náročná. Když se do toho zamotáte, tak vznikají nejen dvojsmysly, které pobaví, ale mnohdy i dvojsmysly, které mohou neskutečně ublížit. Takže i my víme, jaká je síla slova. Ty myslíš to šaumu minulé, nebo? No taky třeba může se stát, že někoho přejmenujeme, přetitulujeme, anebo opravdu se stane shoda náhod, že mluvíme o tragické události, použijeme obrat, kterým to člověk ještě jako sestřelí, aby toho nebylo málo. 4 a více dohod dnes ve vysílání Rádia Jihlava. Už víme o tom, že takové dohody jsou v podstatě taková tichá nepsaná pravidla, která více či méně dodržujeme. Já teda jsem zjistila, že spíš méně, ale tak člověk na sobě má aspoň důvod pracovat. První dohoda je tedy hodně o mluvení, což se nám do rádiového vysílání náramně hodí. To určitě. Říká, že nemáme slovem ubližovat a vážit ho tak, abychom někoho třeba nechtíc nepoškodili, což se stává. Já myslím, že tahle dohoda je asi, skoro bych řekla, nejzásadnější, nebo nejčastěji se s ní potkáme úplně přímo. V tom běžném životě vlastně pořád, že všichni komunikujeme nějakým způsobem a ty slova nebo i ty myšlenky, což jsou vlastně slova, které ještě nebyly zmaterializované, tak určitě od nás odchází, šíří se dál a mají nějaký vliv na to okolí. Rozhodně jakby ten druhý postoj k těm slovům, já tady mám za B, tedy napsáno, aby úmyslně nesváděli lidé druhýho člověka na cestí, protože to může v podstatě do dalších životů způsobit mentální karmu. A aby tomu zase posluchači rozuměli, tak tady mám od vzduchu poznámku, že vlastně jde o to, že
vaše víra a poznání nemusí zrovna a priori odpovídat skutečnosti. I když vy na to důkazy jakoby máte, ve vaší realitě to, co říkáte, tak funguje, neznamená to, že to je opravdu ta univerzální realita, protože to už jsme si tady jistě mnohokrát říkali, že tady je 7 miliard lidí, suma sumárum, a tím pádem je tady 7 miliard realit. Možná i víc, protože bychom do toho měli započítat reality zvířat, protože každý zvíře taky bude určitě vnímat svým jiným způsobem. Čili musíme se v tomhletom tématu pohybovat opatrně a já třeba, když učím žáky, že jo, u mě to obrovská zodpovědnost vůbec, když mluvím s lidmi, když jim měním osudy, zasahuju do jejich soukromí, je to opravdu na hraně a je to obrovský vypětí, abych někomu neublížila slovem, abych ho někam opravdu nenasměřovala, kam je to špatně. Takže já i při tom školení, v té školičce nebo na těch seminářích, tak vždycky řeknu, že toto, co jim říkám, je moje poznání, stojím si za tím, protože teď jim vysvětlím, proč já si za tím stojím, protože mám takovou a takovou zkušenost, mnohokrát zopakovanou, ale pak jim řeknu, ale vy si to vyzkoumejte sami. Jděte, vemte to, co jsem vám řekla a zkoumejte, jestli nenajdete nějakou skulinku. Protože i to, že by našli nějakou skulinku, je v pořádku, protože je to zase posune dál. A buď mi to můžou potom sdělit, nebo nemusí, taky jsem se spoustu věcí naučila od svých žáků, tím, že mi řekl, že tam byla někde skulinka. Že prostě byla nějaká zkušenost, příklad jenom takový příklad hodně zajímavý. Při zvláštní práci s kyvadlem se uzavírají brány do minulých a paralelních životů a jedna žákyňka mi přišla vysvětlit po pár týdnech, co jsem jí to naučila, že kamarádce zablokovala všechny duchovní schopnosti a ta se z toho zhroutila. Protože ona jí zavírala brány do minulých životů a do paralelních, aby ji chránila od toho humusu, co jsem šel. Ale zavřela všechny. Takže v podstatě od té doby i já jsem opatrnější a říkám, že prostě o uzavření těch, které je potřeba uzavřít, aby to neškodilo klientovi. Jo. Což byla docela zásadní informace. Velice zásadní a opravdu úplně mě mrazí teď na zádech. To slovíčkaření v podstatě v našich životech je jak se říká, nejdůležitější asi. Hlavně se s ním opravdu setkáváme denně, i v kanceláři se stane, že prostě na sebe něco štěkneme, moc práce, zrovna se kazí kopírka, ještě prostě nestíhám. Jasně. A na nikoho křiknu něco, co má neskutečnou sílu a ještě za rok mi to ten člověk připomene, že jsem tohleto použila. Člověka to až vyděsí, jak to slovo zabolelo, jakou napáchalo škodu. Já vždycky se teď snažím, když se učím jít dál, tak fakt si nadechnout, napočíte si do 3 a potom to říct, nebo si to zkusit napsat, jak hrozně to vypadá, to, co chci říct, to teda pomáhá úplně jako odstrašující případ. Když jsme u toho psaní, tak možná, že tahle dohoda by se měla, protože přece jen se svět vyvíjí, aplikovat i na psanou variantu. Já se setkávám čím dál častěji s tím, že to, co lidi nemají odvahu si říct, tak si dokážou napsat. A to je možná snad ještě horší, protože že jo, jsou statečnější, nevidí si z oka do oka. My to zažíváme i tady při večerním čarování, že nespokojený posluchač, který kdyby měl fyzicky přijít a říct nám ženský, co tam klábosíte za blbosti, to se nedá poslouchat, tak by ani nepozdravil, ale ve chvíli, kdy je schovaný za anonymitu toho vysílání, toho telefonátu nebo toho písemného vzkazu, tak má najednou takovýhle ramena a navalí na nás všechny ty nadávky. Tak zkuste si všechno napsat sami pro sebe přečíst, protože to je někdy síla. Děkuju, určitě úžasná myšlenka vlastně k tomu. Takže já si tam připíšu a příště budu dělat chytřejší. Tak jsme se na tom dohodli, krásnou další dohodou. Tak další způsob, jak se slovy pracovat nebo nepracovat, tak je vlastně nezraňovat sama sebe. V podstatě často mluvíme takovým způsobem, že aktivujeme programy nebo si ukládáme do podvědomí programy sebelikvidace, sebetrestání a sebezničení. A to jsou takový ty v úzovkách hezký obraty, jako já kráva blbá, já to nedokážu, jsem na nic. Stejně jednou umřu na to a na to, protože to měla babička a prababička. To mě teda vždycky zvedne nejvíc. To musím říct, že to, že někdo kráva mi až tak nevadí, ale když pak slyším toho klienta, jak tam z něj padají tyhle ty věty o tom, na co všechno umře, protože to měli příbuzný a chce přitom ode mě pomoct, tak já v podstatě musím se napřed poprat s těmahle jeho programama, s tím, že on to takhle vypouští z pusy, jako kdyby spočítá. Jo, on v podstatě jako kdyby si to přál, úplně slyšíš tu naději v těch slovech.
Takže to odhodlání umřít. Jo, přesně, protože přece nemůže ty předky zklamat. A to zase je naše podvědomí, protože my opravdu nechceme předky zklamat a ukázat jim, že jsme jakoby lepší než oni, že máme pocit, že bychom jakoby ponížili, srazili, takže my teda vyplníme zase tu řadu za nima a to v úzokách jejich přání, protože přeci si to nepřejou ve skutečnosti a prostě umřeme tak jako oni, jo. Takže je strašně moc důležitý, vidíš, používání slova strašně. Hrozně, tak je velice důležité, abychom si dávali pozor na to, co o sobě říkáme, jak o sobě přemýšlíme. Samozřejmě i já jsem úplně normální člověk a když opravdu pustím hrnec s právě uvařeným obědem, všechno se mi to rozkyne, rozlítne po té kuchyni, po podlaze a hrne se k tomu pes, 2 kočky a liška, tak samozřejmě lítají tam na mě takový různý obraty, všechny možný, protože to si říkám, že to snad ani není možné, abych byla právě takovýto tele, jo. Ale je zvláštní, opravdu už jsem se naučila si to kontrolovat, takže když slyším, že mi to z té pusy vyletělo, tak říkám, nejsem. Opravíš se. Stahuju tu energii zpátky. I když to slovo vypustíte ven, je to stále energie a vy svojí vůlí tu energii, pokud ji nenecháte dlouho venku, tak ji můžete stáhnout zpět a vlastně vzít jí tu moc, tu sílu. Ale honem si to uvědomit. Tak, takže opravdu si to můžete hlídat a s tímhle něco udělat. Další možnost, jak pracovat se slovy a s myšlenkami, je nezraňovat druhé. Když se vám něco na nich nelíbí, tak jim řekněte, co se vám nelíbí, ale nenadávejte jim. Není zapotřebí druhého člověka urážet, dostat ho pod sebe, dostat ho na úplný dno. Prostě mu jenom napište třeba, takto se mnou mluvit nebudeš, toto se mi nelíbí. Nebo takto se mi nelíbí, že se chováš k mým žákům. A s tím člověkem to prostě stačí takhle jednoduše probrat a nechat mu prostor, aby on si to v sobě taky probral, aby si to přefiltroval a nějakým způsobem na to zareagoval. Netřeba, jak znovu říkám, urážet a používat obraty takové, abyste toho člověka zlikvidovali. Krásný. Máme ještě čas? Ještě můžeš, povídej. Tak, pak je tady neomlouvej sebe sama, omluv se za své činy. To je ze šamanismu. Já jsem narazila na to, že jsou lidi, kteří si to vysvětlují tak, že se můžou chovat jako dobytek, protože mají právo být sami sebou, ale já takovým lidem vždycky říkám, to je hezký, můžeš být sám sebou, můžeš být hulvát, můžeš vyjadřovat svou agresivitu, jak chceš na okolí, na to máš právo, ale pak je tam to právo toho druhého člověka, který v podstatě tebe může poslat do háje. Čili člověk, který se takhle chová, chce být sám sebou, tak musí být ochotný nést i následky. Čili musí počítat s tím, že část lidí odejde, protože nebudou ochotni toto chování snášet. A zároveň to neomlouvej sebe sama, omluv svoje činy, tak neomlouvej sebe sama mi chvilku trvalo, než jsem v tom šamanismu pochopila, protože jsem si říkala, tak já někomu dupnu nahaksnu a to jako prostě projdu okolo, rozumíš? A jako ten burán a nic neřeknu a to je šamanství, to jsem si říkala, to je něco špatně. Ono to je o tom, neomlouvej svou existenci. Ono to bylo špatně řečeno v tom šamanismu. Myslím si, že to mělo být řečeno líp. Neomlouvej to, že existuješ, že máš nějaké potřeby, že máš nějaká přání, že máš nějaké bolesti. To neomlouvej, to seš ty. Říká se mluviti stříbro, mlčeti zlato. Někdy to ale neplatí. My se o tom přesvědčíme s Tajšou, která s námi probírá různé životní postoje, tedy takzvané dohody. Ta první je mluvící, tak pojďme na mluvení, ale v opačném protipólu. Mi děláš takový krásný můstky, já nevím, kam na to chodíš. Opravdu je to o tom, že člověk nemá mlčet jenom protože má pocit, že ho druzí lidé nepochopí. Protože jednak si tím ten člověk je tím, skrz koho se chce jakoby božství realizovat. Třeba tím, že bude nějakou inspirovanou myšlenku. Takže je dobré, aby když člověk má pocit, že něco na tom jazyce je a že by to jako chtěl nabídnout těm druhým, tak ať to klidně řekne. Mě teda u tohohle psaní napadl nejeden človíček, je to vícero lidí, kteří si jsou plně vědomi toho, že pocházejí z jiných planet, jsou si plně vědomi toho, že jsou mimozemšťané, nebudeme se toho slova bát, vědí o své minulosti, mají celkem slušné spojitosti se svou minulostí
ale moc veřejně o tom nemluví. A většinou to i s ostychem a strachem říkají přede mnou a čekají na moji reakci, respektive většinou, když to nakousnu já, že to v nich vidím, tak teprve potom se rozhovoří. A já si myslím, že by bylo zapotřebí, aby to lidé říkali víc, protože to je další věc, která patří k těm slovům, protože oni tím můžou pomoct jinému člověku, který přesně má stejný pocit a myslí si, že je jediný na této planetě s těma pocitama. Že není ono ne. A ono ne, takových lidí je fakt celkem spousta. Takže tady bych hodně prosila, aby lidé, kteří mají jakýkoliv takový pocit, ať se s ním svěří. Jasně asi ne přímo v práci lidem, protože tam záleží, kde pracují, ale většinou by mohli narazit a mohli by je vyrazit. Ale jsou různý místa, kde se dá takovým způsobem mluvit a kde se dá najít prostě spřízněnou duši. Člověk nemá mlčet už i z toho důvodu, že někdy může třeba jedním jediným slovem, který řekne, zachránit život, protože ten druhý si třeba rozmyslí sebevraždu. Takže zase je spousta lidí, kteří třeba znají radu, vědí, co by tomu druhému člověku měli říct, ale z takového toho ostychu, z toho pocitu, že ale já přece nejsem žádný léčitel, já nejsem tak moudrá bytost, abych mohl druhýmu radit, tak si to pro sebe nechají. A kdyby to řekli, tak by opravdu mohli pomoct. Tady je těžké najít právě tu rovnováhu mezi tím, co říct, abychom třeba neublížili nebo něco neudělali špatně, a co naopak rozhodně říct, protože to může pomoct. Tam je to... To tak je, ale pokud vysloveně člověka nebudu urážet, jenom mu řeknu, hele, mě něco napadlo. Já ti to řeknu a ty si s tím pak dělej, co chceš. Tak si myslím, že to je v pořádku, protože přechází zodpovědnost na to, kdo to poslouchá a ten už si svobodně může rozhodnout, co s tím udělá. A podíváme se na slovíčka, která zatím do vysílání, protože je teprve 9:30, úplně nepatří. Takže ukázka ale nebude. my si zanadáváme. Češi nadávají rádi a hodně, tak hodně, pojďme na ně. Také nadávky. Kdo mě zná, tak ví, že jsem taková sprostňanda, že taky z té pusy kde co je pustím, že si hlavně ulevím. A nebo ráda pojmenovávám věci takový, jaký jsou. Jo, že když mi spadne cihla na nohu, tak určitě neřeknu au, ale řeknu úplně něco jiného. Hned mě napadlo, co řekneš. Ta cihla má 2 kila nebo kolik, ne, ještě je ostrá. Takže mě to zajímalo i, co na to řeknou duchové. Vytáhla jsem sabejské orákulum, používám ho velice často, třeba i na právě předpovědi, co bude ve světě následující rok. Takovou předpověď můžete najít na mých stránkách už asi dobrý 2 měsíce. Vždycky to sedí to opravdu jako prdelka na hrnec. Tak jsem se ptala, co teda bude, nebo co říkají o těch nadávkách. A oni nadávky popsali symbolem arénou života. A teď budu teda citovat, když si to nepamatuju všechno přesně, jak to řekli. Tak řekli, že jsou vypodobením všeho, co je život, že nám umožňují projevit naše dovednosti, ale i nedostatky, a že je to součást našich rolí, které hrajeme, vlastně takových našich masek, že ta nadávka je taková role, taková maska, kterou si vezmeme jenom, když jsme na těch prknech, co znamenají ten svět, ale nejsme to my. Což mi přišlo úplně úžasný. To je taková filozofie, že jsem pak nad tím seděla, říkala jsem si, oni jsou fakt chytrý. Jednoduché, stručné a úderné. A co tedy, když už zaklejeme a je to venku? Co s tím pak? Pomůže tady taky ten krok zpátky? Můžeš tu energii vzít a jakoby stáhnout jí. Aspoň zkusit jí zamíst pod kobereček, nenápadně. A nebo tam hodně poslat něco pozitivního zatím. Hele, a co v autě? To prostě nejde. No, já jsem byla taková šokovaná, když si mě vezla kamarádka, anděl. Opravdu vznášející se, chodící anděl, ale v tom autě já jsem vedle ní seděla jak ukropeček. Dneška si pamatuju, jak jsem byla vyděšená, protože co z ní padalo, to jsem neznala ani já. Takže ono to auto, já bych asi úplně zakázala. To je nějaký to budí emoce. Ďáblův přístroj, nebo já nejvíc nadávám v autě. Proto já jezdím taxikem, víš. Tam nikdo nenadává. Milí řidiči, pokud nás teď ladíte za volantem, zkuste nenadávat na svých cestách, abyste si je nepokazili. Mně teda pomáhá vymyslet si jiný slovo, ne sprostý, třeba troubelín. No, asi oblíbím troubelína. A úplně schutí řeknu, to je takovej troubelín vymaštěnej, abych to nepokazila. A pomáhá mi to. Obejdu to, že si teda můžu nahlas něco zakřičet, ale zakřičím si něco, co vlastně vůbec není sprostý, někdo je to až směšný. Já už jsem i vymýšlela cizí slova, jako takový, který neexistujou, aby tam měli spoustu těch r a tak. Hele, stejně vždycky ze mě vylítne úplně to podvědomí. Tak prostě. To funguje, no. No jen vidíte, že ani Tajša není svatá, což nás trochu uklidnilo. Zaplať, pán. 101 a 1 Tajemství Rádia Jihlava.
Já jsem ráda za vzkaz od posluchačky Martiny, která nám napsala, že se jí povídání moc líbí, že pro ní kniha byla trochu hůř čitelná a že to naše laické, odlehčené povídání je pro ní jednodušší. Jsem za takový vzkaz moc ráda, snažím se pokládat otázky právě tak, aby i ti, kteří nejsou úplně znalí a zběhlí v tématu, tak aby pochopili. A Tajša zase přinese ty odbornosti a hlavně vzkazy z hůry, které jsou v tuhle chvíli asi nejcennější. Druhé téma, druhá dohoda. Druhá dohoda je neber si nic osobně. My si spoustu věcí bereme osobně, spousta věcí se nás dotkne, dokonce i věci, které probíhají v televizi, se nás osobně dotýkají, máme ten pocit. A ve chvíli, kdy si něco vezmete osobně, tak vlastně otevřete jakousi emoční bránu ve svém systému a vpustíte dovnitř jed. Jed toho člověka, té televizní zprávy, té knihy nebo čehokoliv dalšího. My, abychom nereagovali osobně, tak si musíme uvědomit jednu zásadní důležitou věc. Druzí nic nedělají ve skutečnosti kvůli nám. A už v tomhle jsem měla problém s tou dohodou. Už v tomhle jsem měla problém, protože nejvíc se mě tahle druhá dohoda týká samozřejmě v partnerském životě, kdy si všechno strašně beru hrozně osobně, že ten chlap vůbec neví, co provedl, ale já mám pocit, že to udělal jen proto, aby mě zničil, aby mě viděl plakat a trpět. A teď, jak to, že on teda nedělá věci kvůli mně? Já pro něj dejchám, už tady mám problém, už tady jsem se zasekla a praštěla s knihou. Moje maminka taky celý život dělala všechno kvůli mě přece, abych byla šťastné dítě. Tomu se říká v šamanismu osobní důležitost. No, a ta se musí srazit dolů. Přesto jsem se vážení ještě nepřenesla, pokud se cítíte stejně, podejme si ruce. Ne, tam je potřeba se jakoby na tu situaci vždycky podívat tak, že druhý člověk nemůže jinak jednat. Tak on jedná tak, jak jednat umí, protože každý z nás má svoje limity. Když jsem se dneska to ptala, tak mi duchové jsme použili slovo limity. Řekli, každý má svoje limity. A teď mi to říkali, má emoční, mentální limity, duševní, duchovní, ale i fyzický. A přes ty on jít nemůže. Ty seš na svém ostrově, on je na svém ostrově. On na svém ostrově má svoje datum narození, svoji astrologii, svoji rodinu, která ho nějak ovlivnila, svoje učitele. Ty na svém ostrově máš zase to samý, ale ve svým podání. A teď vy jste dvě v podstatě naprosto odlišné bytosti, když si můžete ve spoustě věcí rozumět. A teď dojdete k tomu určitému bodu, kdy on řekne něco nebo udělá, co ale opravdu ne... I když to je třeba, že ti řekne ty čůzo jedna, ale on jinak jednat nemohl. Tohle je nějaký filtr, přes který on je naučený jednat podvědomě, to tom ještě mi vyplynuly věci z minulých životů a rodový zátěže. Ty si v tu chvíli musíš říct, pane bože, chudák malej, čím on je to tak zatížený. Jako rozumíš? Jako povzne se na to, že jsem byla nazvána takhle. Ale to tak to je. Nejde prostě. Ale jde. Ten mám pocit, že mi to dělají na schvál. Já kolikrát jdu a říkám si, to mi dělají na schvál. To prostě, to se zbláznila, paní. Tady přijde člověk, chudák, posluchač, myslí to dobře. Já super říkám, no to ta ženská není normální, tam mě chce zabít dneska v tuhle chvíli. Nemůžu se na to pořád povznést. Nebo chce, hele, ono v podstatě to platí i na vraha, že jo? Protože i ten vrah, pokud vraždí, tak to má tak dáno, jakoby on to jinak neumí v tu chvíli zareagovat. Rozumíš? Ty se na něj... V tom jeho světě je to prostě tak, teď. A to je jediná světě těch ostatních, reakce, bohužel teda. Je poblíž, bohužel, no ten svět druhých, ale on v tu chvíli opravdu reaguje na základě všech možných programů, podprogramů a traumat a všeho, co v sobě má a názorů a postojů, který získal v rodině a tak dále, nebudu to znovu mílat. Takže on jakoby nemůže přeskočit najednou na tvou myšlenkovou vlnu a říct si teď, pojďme, budeme se ještě milovat, protože tato planeta je nádherná a my jsme se zrodili z božství. Protože to je zas tvůj postoj a ty můžeš připadat fakt jako tele, že jsi tohle vymyslel takovýhle, jo, tak ježišmarja, jak ona přemýšlí, to je naivní, jako jo. Opravdu to není osobní, i když to osobně vypadá. I když ten chlap ti tam nechá tu ponožku na tom stole vedle toho talíře s tím jídlem, tak on to nedělá jako, že by šel k tomu stolu. A teď já to tady položím. Aby dostala a infarkt. Ona bude ječet a já se z toho budu radovat. Ne. On šel určitě okolo a přemýšlel nad něčím jiným. A protože ty chlapy neumějí přemýšlet nad dvěma věcma, tak ta ponožka v té ruce mu překážela, nemohl přemýšlet. Tak ji prostě položila, šel a začal přemýšlet. Rozumíš, ale ta ponožka máš krásný život.
Ty už jsi se dostala do nádherné duchovní fáze, závidím tvému muži. Ne, vůbec mu nezávidím, protože já to tady krásně teoreticky to znám a samozřejmě já to ovládám na všechny lidi. Na všechny lidi této planety toto dokážu pochopit, dokážu se povznést na ty největší blby. Ale můj muž je chudák. Prostě na něj... Jsem ráda, že je chudák, jinak bych se cítila, že můj muž je ještě větší chudák. Já proto, abych se pokusila se povznést, odcházím až do koupelny, ale to slyšet až do kuchyně, jak se povznáším a nejde mi to. Mlátíš tou hlavou o vanu. Dámy a pánové, necítíte se teďka úplně hrozně. Všichni to tak máme, ale někdo se snažíme s tím aspoň něco dělat. Jak s tím něco dělat, to se dozvíte. Ano. 101,1 Tajemství Rádia Jihlava. Já jsem se tady krásně rozčílila, kdybyste to slyšeli, jak jsem klela, jak jsem tady ještě popisovala, jak si beru všechno osobně a nenašli jsme z toho úplně pravda cestu ven. Dokonce uznala Tajša, že mám tak trochu v něčem i pravdu, což mě polichotilo, protože jsme obě ženské. Ne, ono to o tom je, že samozřejmě se vás něco dotkne od toho partnera nebo kolegy nebo kohokoliv jiného, ale je potřeba se v tom dál jakoby nehnípat, nekoupat. A já teda řeknu takovou tu lidovou radu, fakt si uvědomit, že on na to nemá jako mentálně, aby pochopil tu vaši stránku. Jo, že prostě nemá na to mentálně nebo duševně nebo duchovně, aby se zachoval jinak. Takže mu nic jiného jakoby nezbývá a my ho můžeme akorát politovat a v podstatě se na to povzníst. Jo, nemůžeme chtít od psa, aby dojil mlíko. On to nemá od přírody daný. To jsi říkala moc hezky. Jo, to jsem viděla v obraz. Jsem poslala jsem nahoru nějakou prosbu o obraz, tak mi ho hodili, jo. Čili to tak jako je, tak jako po nás, po mně teď nemůže někdo chtít, abych, no to jsem teď nemůžu říct ten příklad, jsem chtěla říct řídit auto, že nemám papíry, ale já ho řídit umím, tak dobrý, tak nic, tak něco jinýho. Prostě spousta věcí. Hele, počítač, já ho akorát zapnu a to je tak všechno, jo. Vím, kde jsou tlačítka, že to je takový hezký, drahý psací stroj. Ale když se mě někdo zeptá, jaký tam mám program, tak na něj koukám a říkám, já nevím, jaký dvojitý V tam je napsaný. Jo, čili tohle je nějaká moje hranice a teď si představ, že bych tohle řekla tomu třeba ajťákovi, jo, s ním mluvím třeba po telefonu, že jo, a on by řekl, ježišmarja, to je blbá, tohleto, a teď by z toho byl chudák, ještě by se klepal druhý den, jak může být někdo tak blbej. No přece ne, že jo. No pokud je moudrej, chytrý, jak se řekne, no jasně, ona vykládá karty, kterým já rozumím jako koza Petržely a já zase jako umím dělat počítač. Jo, tak je potřeba tohleto i v běžném mezilidském chování chápat, že druhý člověk fakt nic jiného nemůže udělat, než on zrovna udělal. Tady mám příklad, například nevěra. Tak nevěra z čeho může vycházet u toho človíčka, jo? Z nevyřešeného rodiče, maminky nebo tatínka, z rodových zátěží, z nedostatku lásky, to se nemáme brát osobně. On mi chudáček zahnul, protože jeho maminka měla rodovou zátěž. Ne. No, bohužel je to tak, ten člověk v podstatě, hele, pokud je někdo, můžu to říct? Ne, neříkej to. Holčičkář, jo, tak on to nedělá, jako že by se rozhodl, že tím bude. Rozumíš, já budu požárníkem, tak já budu holčičkář. Jo, ne, jeho k tomu nutí zase ty programy a ty traumata, který v sobě má. Ať už je to ten nedostatek lásky v dětství, pojďme ho politovat a dát mu více lásky. Hormonální porucha to může být, taková nymfomanka třeba, jo, nebo z minulých životů, nebo osudová věc, má tam dáno prostě... Tak já přejdu asi na sportovní pořad. A nejlepší jsou kombinace těch věcí. Ten člověk fakt v podstatě za to nemůže. Takže samozřejmě je jasný, že v první vteřině tě to rejpne, nadskočí, že jo, ale... Zabiju oba. Tak. První reakce. Zabiju oba. Tak, můžu dál ještě? Můžeš, povídej. Protože ty jsi udělala takhle prstem, jak jsem myslela, že třeba... Ne, ty jsi gestikulovala, jak by dopadl ten chudáček s tou pohnutou aurou. Tak tady mám například pomluvu od konkurence, že jo? Když vás pomluvá konkurence, jo, tak to vypadá strašně osobně, že jo? Ale zase v reálu to vychází z toho, že ta konkurence si je vědomá, že neumí to, co vy, nebo má nějaký rodový přesvědčení o nedostatku, protože v tom rodě jim zabavili majetek a ten člověk, který dělá to samý, co vy, tak ale má strach, že vy ho převálcujete tím, co umíte a on chudák bude o hladu a není to o vás, ale je to o jeho hladu, protože on má v sobě ten program toho hladu, těch svých předků, toho, že přišli o ten statek s těma krávama a koněma. Můžou tam být minulý blok jakoby s inkarnací, přesvědčení o svém zbožtění, jo, že on má pocit, že je božská bytost, ale to je zase nemoc, že jo. V podstatě vychází to z nedůvěry v Boha a jeho přízeň, vlastně z nevíry toho člověka. Zase ho můžeme politovat, teď on je vlastně chudák.
proč by si z toho měla dělat nervy a skákat z okna? No. Ale objevuje se samozřejmě i opačný trend. To už jsem tady dneska trošku zmiňovala, protože on se to týká většiny těch dohod, že ten člověk se chová prostě velice sprostě a výtky okolí si bere jako nezvládnutelný pro své ego a tak se schová za masku, jakoby za tu dohodu, jo. Takže on se k tobě zachová opravdu sprostě hnusně, extrémním způsobem, místo aby řekl jako sorry, třeba jo, asi jsem to přehnal, tak řekne, neber si to osobně, jo. To nesnáším, no. No. Tak buď teda si za tím stojím, rozumíš, že tam je taková, teda snad dlouhou polemiku, ale to je o ránu, no. To je o ránu, to si řekla naprosto přesně. Tak, takže člověk se fakt musí nadechnout a říct si, ano, nebudu si to brát osobně, protože tohle radši... Bude to tak lepší pro nás, pro oba. Ano, soudní výlohy jsou vysoký. Jo. Je dobrý si třeba u některých takových reakcí, kdy ty máš pocit, že to jde do toho tvýho osobního já, že do té emoční brány pouštíš jet, tak si říct, nejsem taková hvězda, aby to ten člověk dělal kvůli mně. Nejsem taková hvězda. On to dělá kvůli svým problémům, který má. To je možná nejjednodušší, nebo jediné, co funguje. Mantra, to by mě trochu úžasně uklidnilo. Z toho všeho, co jsi řekla, tak začínám přistupovat maximálně na tuhle variantu. Tak si ji zapamatuj, já ti nechám někam napíšu do diáře, abych měla každý den na očích. Speciální edice 4 dohody pro ženy, to je můj budoucí projekt, do kterého se vrhnu. A podobný projekt má i Tajša, pokud i vy chcete být vzdělanější, duchovnější, dokonalejší bytosti, pak máte příležitost, a to přímo v hlavě. Tajuško, pozvi nás. Určitě pozvu žáky, protože dělám školu, mám už za sebou několik ročníků a letos zase otevírá nová škola, která bude trvat 3 roky, takže po 3 roky nebudu přijímat, nebo respektive po 2, protože 1 třída dojíždí teď rok, takže cirka další 2 roky nebudu přijímat nové žáky. Takže pokud chcete vstoupit do školičky, chcete na sobě pracovat opravdu extrémně do hloubky, i spousta terapií, spousta technik a samozřejmě pokud se chcete naučit všechno, co umím já, tak jste zváni. Uzávěrka je do konce listopadu. Co bude náplní takové duchovní školičky, alespoň průlet? Spousta konstelace do těch nejhlubších témat, na který nikde na běžných konstelacích se nedostanou a určitě, jak říkám, různé terapie a budu učit všechno, co učím, takže všechno, co dělám jako semináře, numerologii, určitě všechny druhy léčitelství, filozofii, šamanismus, opravdu všechno, tak aby ty žáci věděli, o čem to je, aby tomu rozuměli, žádný rychlokvašky. Probíhá ten kurz víkendově nebo celoročně? Víkendově vždycky je to víkend v měsíci, 1 víkend v měsíci. Účast povinná, doporučená? Účast určitě povinná, protože je to skupina, uzavřená skupina, jde o to, aby tam všichni pracovali jako jeden, takže jsou tam takové podmínky, aby prostě ti žáci si z toho nedělali holubník. Jak moc velká je ta skupina? To je pro mnohé důležitá informace. V průměru 8 lidí. Maximálně 8 lidí. Dobře. Tak jo, my máme pozvánku na to, jak se stát lepšími bytostmi v duchovní školičce. Vy si o ní podrobnosti, abychom tady nezdržovali vysílání, najdete na webovkách šamanismus.cz. My se jdeme dál dohadovat. V druhé dohodě už jsme zjistili, že to je oříšek zejména pro ženy, protože je to o toleranci a je to o tom, jak si nebrat věci osobně. Určitě. A tahle 3. dohoda říká, nevytvářejte si domněnky, což mi se nahrává tady na tu moji školičku, takže pokud něco chcete, tak zavolejte a nevytvářejte si domněnku, nebo respektive podívejte se na moje stránky, protože tam jsou popsané přímo podmínky. My si totiž každý den vytváříme domněnky. Děláme si domněnky už ráno, když lezeme z postele, tak si říkáme, to bude asi hnusný den. No pak ten den je třeba nádherný, ale my už jsme si tu domněnku v té posteli udělali, respektive poslali jsme si dokonce takový program do toho dne a pokud se nám něco pak nezadaří, tak si možná za to i můžeme sami. Ale je určitě důležité si uvědomovat, kde všude ty domněnky vznikají. Ženy dost často mají pocit, že muž podvádí, protože se tak divně chová. Je to domněnka, není žádný důkaz, dokud to přitom nechytnu, nebo mu nenajdu dopisy, nebo něco takového, tak prostě je to jenom můj pocit a nějakým způsobem se domnívám. Taková hodně častá domněnka.
zase to mývají většinou teda ženský. My ženský jsme takový divný, jako jo, v tomhletom, že jde žena po městě. A teď má pocit, že se na ní všichni moc dívají, jo. A teď honem už zachází za roh, říká si, panebože, už aspoň 6. 7. člověk, a teď se jde podívat do výlohy, jestli nemá sopel přischlej třeba, jo, nebo rozmazaný šminky, nebo něco takového. Jasně, obavy. Přijdou obavy, co je na mě divně. Tak, přesně, nekouká mi prasostrička, že jo, v létě to. Takže opravdu, a zase je to domněnka, protože ono většinou to je naopak, že ta žena něco vyzařuje a ty všichni se za ní ohlížejí, říkají si, že to je krásná ženská, ale ta žena si samozřejmě zase přichystá na sebe domněnku na základě nějakých svých třeba svého nízkého sebevědomí, nějakých zase programů, podprogramečků v tom svém podvědomí, anebo na základě nějaké špatné zkušenosti z minula. Může tam být třeba, když šéf si na mě dělá zálusk, nějak často si mě k sobě volá. On si třeba tu pracovnici nebo toho pracovníka volá z úplně jiných důvodů než ze sexuálních. Třeba opravdu si říká, chci si toho člověka vyzkoušet, jestli mu mám nabídnout povýšení nebo ne. A my už to bereme osobně. Přesně tak. A zaděláme si na problém. Ano, protože jsme příliš osobitě důležití. Jsi měl vidět Martinku, co udělala? Odčenáš rychlej. Jsou tam taky takové věci, kdy člověk říká, cítím se divně, to na mě jistě nějaká mrcha, nebo ta mrcha odvedle posílá nějakou negaci. Hodně to zažívám u takzvaně duchovních lidí, kteří si trošku přičuchli k duchovnu a z nějakého zase podvědomého důvodu, nějakého traumatu asi z minulých životů nebo odkud, tak prostě je naopak velice vzrušuje ta představa, že by na ně někdo neustále duchovně negativně působil, doma propichoval panenky, což je zase ta osobní důležitost přílišná. Ano. V podstatě opravdu jsou z toho zrušený, jo, takže oni to nepřiznají to sobě ani okolí, oni se pak postaví přesně, jak ty říkáš, do té oběti, ale přitom mají, já nevím, nedostatek vitaminů a proto tělo reaguje tak, jak reaguje, jo, mají křeče do nohou, tak málo hořčíku. Zažila jsem paní, která na mě zaútočila, protože jsem se přátelila s jejím přítelem, byl to můj žák, opravdu čistě žák, jinak to byl pán asi o 25-30 let starší než já. Velice jsem si ho vážila. On si našel novou přítelkyni, já jsem ji přijala v úvozovkách do rodiny, čili jakoby do toho svého života, hezky jsem se k ní chovala, nebyl to žádný problém. A paní asi za 14 dní, za 3 týdny na mě najednou zaútočila přes mobil, to jsem to seděla na záchodě, tak na to nezapomenu, což mi opravdu srazila auru, takže se mi podlomily nohy, skončila jsem na chvilku na podlaze, protože jsem nečekala od této osoby, kterou já jsem měla ráda, útok. A byla to domněnka, protože se do mě pustila, že já ji likviduju, protože má jakože krvácí, byla v přechodu, ale prostě, jo, přemýšlela, na koho by to hodila a teď mě brala šamanka byla jasný. Jo, protože jsem potenciálně ještě krásná ženská, že jo, jsem ho mohla nějakým způsobem oblbnout, tak jsem přišla o kamaráda, protože mu se brala i mobil, e-mail, všechno, takže když jsem mu zkusila napsat, tak mi odepsala, hlídám si ho, a byla. Jo, takže byla domněnka, která už změnila nejen její život, ale bohužel i životy těch dalších. A to dost často bývá, protože tou domněnkou fakt můžeme zlikvidovat i lidi kolem sebe. Takže to je strašně moc nebezpečný. Jak se vykousat z toho kruhu domněnek? Pomáhá něco vůbec, když máme pocit, že někdo něco? Tak musíme pátrat. Můžu si to jakoby v úvozovkách tam někam uložit, zapsat v té svojí hlavince, ale nebudu z toho vyvozovat žádný závěry, nebudu měnit chování vůči tomu člověku, dokud si prostě nezjistím detaily. Krásně mě na to navedla zase takovou další ukázkou domněnek, to jsem ještě nikde nečetla, že by to někdo zmiňoval, tak jsou konspirační teorie. To jsou ale mega domněnky. No jo? to jsou... Že je Elvis, Jackson, mimozemšťan, že jo. Všichni nás dneska chtějí vyhladit očkováním a tak. Já neříkám, že očkování léky a takové věci, že jsou dobrý. Nejsou, ale nevěřím, že by ty pohlaváři, ty lidi nahoře, kteří z toho vydělávají ty miliardy, že by to dělali, protože chtějí vyhladit půl planety, aby tady jako zůstali potom sami, měli tu planetu pro sebe. To jsou jenom prachy, za vším jsou jenom peníze. Čistě peníze, nic jiného. A to je možná taky taky domněnka. A taky je to možná domněnka. Takže buďte opatrní, co se z toho vezmete. Jo, možná vás opravdu chtějí zlikvidovat, ale může to být úplně něco jiného. Když půjdeme do toho, tak karma, že jo. Může to být prostě karmický kruh, který se vrací těm lidem, kterým se má vrátit. A to je taky domněnka. A my se neustále v podstatě v tom životě pořád něco domníváme. Takže je dobrý sice mít nějaký názor, ale tak si ho schovat do toho šupličku a pak hledat věci, jestli k tomu jdou přiřadit. A jestli jich je dost, v podstatě hledáme potom důkazy. Dámy, to se netýká prvně zmiňované nevěry. Tady nehledejte důkazy, věřte, že je to všechno jinak. 101 tajemství Rádia Jihlava.
22 hodin 13 minut, blíží se nám závěr večerního povídání s Tajšou Taumou. Dnes si povídáme o dohodách nejrůznějších. Klasika jsou ty 4, které dnes stíháme proletět, tak pojďme na tu poslední. Tak vždy dělejte vše, jak nejlépe dovedete. A já dodám, a už se neohlížejte. To je takové to, když vždycky přemýšlíme nad tím, co jsme dělali někdy v minulosti, ať už to bylo před hodinou, včera, před půl rokem nebo před 20 lety, a posuzujeme tu situaci, že jsme to mohli udělat líp. Mohli jsme to nádobí umýt líp, měla jsem se víc soustředit u přednášek a zapnout hlavu, měla jsem děti líp vychovávat, být přísnější, nebo jsem neměla být tak přísná, mohla jsem se líp chovat ve vztahu, protože kdybych to udělala, tak by manžel určitě neodešel, jednak je to zase domněnka. To je krásně, jak ty dohody se dají propojovat. Každý si ví právě. Ale zároveň je to o tom, že prostě si musíme uvědomit, že jestliže posuzujeme jakkoliv starou minulost z pozice teď, tady, v přítomnosti, tak to posuzujeme z úplně jiný situace, z jiných podmínek, než za jakých jsme dělali v té minulosti něco. Takže když jsem tenkrát při těch zkouškách, já mám dneska pocit, že jsem při těch zkouškách tenkrát dost neposlouchala, že jsem nebyla dost soustředěná, tak tehdy jsem proto měla určitě důvod. No, nechtěla bych znát jeho jméno a míry, teda. Teď já mluvím o sobě, to je jenom jako obecně, že? Tak je to o tom, že ten člověk v té chvíli třeba byl unavený, ale za roku si to nepamatuje, že byl tenkrát strašně unavený, že na něj lezla chřipka. On si jenom pamatuje, že vyprdlaj z té přednášky. Jo, a už to posuzuje vlastně z pozice, kdy tady je mu úplně jinak. V podstatě my jsme neustále ovlivňováni, ať už po fyzické, po duševní stránce. Opravdu ty situace se různě proměňují. Já vždycky říkám, že po bitvě je každý generál. I my. A to přesně platí na tuhletu dohodu. Protože my až po té bitvě, kdy něco se stane, tak pak vidíme, že jsme to mohli udělat líp. Nemohli. Kdyby jsme to mohli udělat líp, tak jsme to udělali. Tak, přesně. Takže je dobrý si tohle uvědomit. To je takový to nejhorší to. Já jsem si to napsala, protože to bych z hlavy nedala. Kdybych tehdy bývala. Ale to já říkám, kdyby jsou chyby. Takže prostě už se neohlížejte do minulosti, jednak ji nezměníte, jednak jste v té době jednali tak, jak to bylo možno pro vás, ať už z duševních, duchovních, jakýchkoliv jiných stran a nebo podmínek, a starejte se jenom o to, co děláte tady v tu danou chvilku. Udělejte to vždycky tak nejlíp, jak dovedete, na co zase máte ty fyzické, psychické síly, finance a tak dále. A tím si zajistíte, že zítra, pozítří, za 20 let si to nebudete vyčítat, protože budete vědět, že jste to dělali naplno. Tady zase jsou ženský úplně vzorek k pomilování, jako přesně v těch vztazích, jak se užírají roky zpětně. Ano. Naštěstí tady ten vzorek nejsem já, ale mám několik kamarádek, které se dodnes užírají vztahem z 15, kdyby ona ho teda víc milovala, tak dneska by měli spolu ty 3 děti, a kdyby mu tolerovala to, že chlastala a nechodil domů zavčasu, tak by měli krásný vztah. A hrozně zpětně a dlouhodobě se užírají tím, že kdyby něco oni bývali dělali dobře, tak by dneska všechno bylo jinak. A já už říkám, tak to víc za hlavu, prostě je to pryč, tak žiješ dál. Ne, oni se v tom budou patlat a oni se to obrečí pokaždý úplně zbytečně, prostě se k tomu vrátí a znovu se do té rány pěkně říznou a ještě posolí a ještě se jakože schodí, že to byla teda celý jejich chyba. To nerada na to koukám a nedělá mi to dobře. Tahle dohoda mi jde. Tak to víči. Musím pochválit. Aspoň něco máš zvládnutý, číslo 4. Aspoň jedna dohoda mi relativně dobře funguje. Ty se jako sama za sebe se neohlížíš. Taky ne. Když tak už s nadhledem naštěstí. Neříkám, že bych se tam... Já se tam snažím poučit z toho, co se stalo, ale neříkám kdyby, protože fakt, jak říkáš, ono to v tu dobu člověk vnímal úplně jinak a už to stejně nevyřeší. Už natolik teď musím rozdělovat tu energii životní, že už ji nemůžu dávat dozadu, tam není už proto prostor, tam už je to pasé, takže si musím šetřit na to, co přijde. To je krásný, tohle učí šamanismus. Neplýtvej energii na udržování svýho já, neplýtvej energii na udržování té svojí masky a tak dál. A to je přesně tohle. Neplýtvej energii tím, že se budeš pořád rýpat v minulosti, koukej dopředu. 101 a 1 Tajemství Rádia Jihlava.
Pokračujeme tím posledním tajemstvím prozatím, tedy 5. dohodou, na kterou se vrháme s jihlavskou šamankou Tajšou Taumou. Tak 5. dohoda nás učí, že máme být skeptičtí, kritičtí, ale máme naslouchat. A tahleta myšlenka doplňuje vlastně krásně všechny ty předchozí dohody, kdy třeba máme dohodu nedělej si domněnky a tato 5. dohoda to doplní jakoby ve smyslu naslouchej a podrob to kritickému zkoumání. Pak uvidíš výsledek. Pak je tady třeba neber si nic osobně, že jo? Ale přemýšlej, zda ten druhý nemůže mít pravdu. To je taky důležitý. To jsme si tady povídali. Nemůže. Dobrý. Martinka řekla nemůže. Jdeme dál. Dohoda, vaš slova. Zacházejí opatrně se slovy, v podstatě to znamená. Ale 5. nám k tomu říká, podrob kritice, jak slovo ovlivní druhého. Čili jo, co s ním uděláš, když to řekneš. V podstatě je to o tom, že jakoby dělej všechno, nebo tady ještě moje poznámky samozřejmě jsou takový, že se v nich hodně rychle musím orientovat. Dělej všechno, jak nejlíp umíš, to je ta 4., že jo. A tady je zase vlastně, že musíme kriticky analyzovat, zda v danou chvíli jedeme opravdu na to možné maximum, aby nás to pak v pozdější chvíli nevydíralo, nebo v pozdější době v budoucnosti. Čili ona tahleta větička, buďte skeptičtí, ale naslouchejte, nebo možná bych řekla naslouchejte, ale buďte opatrní, buďte kritičtí, buďte skeptičtí, analyzujte. Si myslím, že je použitelná naprosto zase úplně ve všem, každý situaci v životě. Co myslíš? Napadá tě teď něco k tomu? Vidím, že... Já jsem zahloubaná. No, máš já jsem mě úplně totiž otočila tu 5. dohodu, protože já jsem ji aplikovala na ty druhý, jako naslouchejte ty druhý, ale buďte skeptičtí. A ty jsi mi teď vlastně otočila, že je to vlastně daleko víc o nás, jakože sami sebe a svoje činy. Já jsem v ní pořád viděla tu akci a reakci z toho okolí. Aha. Ale nikdy mě nenapadlo podívat se na ní z toho pohledu, že vlastně můžu ovlivňovat i svoje slova, i svoje činy, i svoje. Já jsem to brala hrozně jakože když někdo něco udělá, tak než se vrhnu do toho kritizování, tak musím si to analyzovat a rozebrat a podívat se na všechny jeho možné zatížení, ale nikdy jsem se takhle nepodívala na svoje vlastní, tak proto byl ten mráček těch úvah takhle. Tak i mě si rozšířila obzor tady o 5. dohodě, to jsem moc ráda. Já jsem ji vnímala hodně jako dialog dvou vždycky a ono jsem zapomněla na svůj vlastní. A ještě já jsem se ptala orákula, jako by nám dalo 6. dohodu a orákulum řeklo buď vnímavý. Vnímavý jak k sobě, tak vnímavý k okolí. To znamená vypni rozum a zastav svět a rozšiř to své vnímání. A to může být jak za A, tady mám zase, že naše tělo, duše i duch vysílají nějaké impulzy, které když zachytíme, tak máme vlastně přesný přehled, co se děje. Buď předejdeme vážnější chorobě, rakovina, žlučový kámen a tak dál. Předejdeme zhroucení, protože většině napínáme tu svoji strunu, až praskne, že jo? Takže my pokud to vycítíme dopředu u sebe, tak povolíme, dáme výpověď nebo si vezmeme dovolenou. Nebo předejdeme duchovnímu kopanci, ba i karmě, že jo? Když za času zjistíme, že něco děláme špatně. Předejdeme špatnému vztahu, protože vycítíme signál, že naše tělo, naše duše říká, to není ten pravej, s tím nechoď na rande, nebo s tím nechoď na to druhý, na třetí. Nebo žena, třeba mě u toho napadlo, že můžeme, když vycítujeme, předběhnout trošku ty potíže po změně jména, když se žena vdává. Už jsem měla spoustu žen, kteří řekli, no vidíte, vy mi tady počítáte, Tajšo, že prostě v té kabale to jméno je tragicky, úplně mi zlikvidovalo život, jméno manželovo. A já jsem to od začátku cítila. Od začátku jsem ho nechtěla, ale prostě, že jo, aby nebylo zle. Ono se to tak dělá a dělalo, tak jsem si ho prostě vzala. Ale viděla jsem celou dobu, že je s ním něco špatně, proto jsem tady a vy mi to potvrzujete. Čili kdyby ta žena víc ještě dala na to, co cítí a stála takže si za tím. Takže je to taková intuitivní dohoda. Ano, v podstatě je to intuitivní dohoda, vyciťování. A samozřejmě pak máme to, že můžeme předejít nemoci i blízkého člověka, když budeme vnímat ty druhý. Můžeme předejít odchodu partnera, nebo domácí nepohodě, nebo dokonce násilí domácímu, nebo špatným smlouvám. Vy můžete vycítit z druhého člověka něco a tím pádem s ním nepodepíšete smlouvu, protože je to podvod, nebo je to pro vás nevýhodný, ať je to pojistka, nebo vám tvrdí, že když zainvestujete 1000, tak z toho budete mít 10 milionů. Nebudete mít nikdy. Jo? To, co si budeme namlouvat, je opravdu jenom naivita. Penízky je potřeba si vydělat. Není špatný si ocenit práci a za tu práci si ty penízky říct. Budete z nich mít větší radost. A aspoň o ně nepřijdete. A samozřejmě dá se to spojit. Vnímat jak sebe, tak vnímat druhého člověka. Tím se třeba otevřeme hojnosti, která se nám nabízí. My se vnímáme
uvolníme třeba naši starost nebo strachy z peněz, vyvnímáme si ten vnějšek, jak z toho vesmíru se k nám žene ta vlna. Teď dobře poslouchejte, blíží se Vánoce. Možností, ano. A když se otevřeme vevnitř i zvenku a obojí ucítíme, tak takhle zacvakne a najednou nám přijdou peníze. A už se sypou. Takhle to zacvakne a už to lítá. Na to jsme tady taky připraveni. Krásný návod, jak si udělat život lepší. Leč bohužel, teorie byla krásná, krásný s námi podala, ale praxe je těžká, náramně. Pokud jste se teprve teď vrhli a zjišťujete, co to dohody jsou, tak určitě knížku doporučíme, protože 4 dohody seč, hůře zkousnutelné čtení, tak úžasné, určitě vám život obohatí. Možná si můžu říct, tak určitě. Už je namluvená kniha na CDčkách, takže krásný vánoční dárek pro někoho, protože poslouchat to v posteli nebo ve vaně, anebo třeba ještě někam jede a má to puštění do sluchátek, zachytí toho možná víc, když mu to někdo povídá, než když to čte. Určitě, tak pokud nemáte vánoční dárek, sáhněte třeba právě po dohodách. Pokud jsme vás bavili my a taky nás rádi posloucháte raději než čtete, tak za týden v pondělí žádný svátek není, až v úterý je svátek, takže se tady sejdeme a budeme znovu čarovat. Takže dobrou noc. Dobrou noc.